ti něco řeknu. Dostal jsem od Lidie dopis. Pár dní před tím, než odešla, píše v něm o tobě. O tom nevím. No jasně, že ne, to by ani nechtěla. Píše, jak tě má ráda. A dává mi za úkol, abych se o tebe postaral. Abych na tebe dohlídnul. Jak dohlídnul? Víš, proč jsem od tebe koupil ten zámeček? Protože to po tobě chtěla paní hraběnka? Ne, takhle ne. Nemohl jsem ti ho nechat na krku, když jsem viděl, že nevíš, co s ním. Jasně. Takže já jsem úplně neschopná a vy se mnou musíte hrát takovýhle hry? Ne, to vůbec ne. Jen když přišel Petr s tím nápadem, tak všechno do sebe krásně zapadlo. Ty i děti budete do budoucna zabezpečeni. Už nikdy žádný útěk před exekutorem. Věříš mi? Jo. Věřím hlavně paní hraběnce. Tak co? Mám ti ty peníze poslat zpátky, nebo do toho jdeš s námi? Tak já to s váma teda zkusím. To jsem rád. To je dobrý rozhodnutí, věř mi.